Tak kopi, všichni jsme tě rádi zpátky viděli od prosince v akci. Jak jsi těšil na ten zápas? Tak těšil jsem se moc. S týmem už vlastně trénu asi měsíc. Vlastně v dneska střeba. V sobotu jsem byl si zahrát za Bčko, takže jsem rád, že už jsem měli trošku herní praxi a jsem rád, že mi tam trenér dal, nevím, kolik to bylo 25 minut, takže super. Jak se cítíš po zápase? Tak jsem rád, že jsme vyhráli, protože Zlín nehrál vůbec špatně, hodně běhal, napadal. My jsme tam měli nějaký dneska chyby v rozehrávce, ještě že to nepotrestali, no. Ale šancí jsme měli, si myslím, že víc, takže zasloužený vítězství. A co se týče tebe samotného, hlavně toho zranění, jak jsi třeba cítil po tom zápase za Bčko, jak jsi odehrál a dneska? No tak cítím se s Jakovičem dál tím líp, byl jsem jako 100% připravený. Nějaký akce jsem tam měl, myslím si, že se to bude jenom zlepšovat, koleno je dobrý, a takže jako spokojený sám. Dneska jsme k zápasu nastoupili v tričkách na podporu projektu Nechme děti sportovat, tak co na to říkáš? Tak já to s tím souhlasím, prostě už je to přes rok, co děti nemůžou sportovat, a za mě už stačilo prostě. Balu, happy after the win? Yeah, very happy because we work for this all the time. We train for this to win, and now we have 6 or 7 games winning. No, we didn't lose, so it's good. We have to keep going. You scored a second goal of today's match. A perfect assist from Rokacher. Yeah, it's very good assist. It's like a gift for me, and I thanked him today maybe 5 or 6 times. And yeah, I'm happy to score a goal and then to give the 3 points to the team.